Ahoj, představuji vám čínský telefon Feiteng H9500 Plus. Obsahem balení je telefon, uživatelský manuál, pouzdro na telefon, nabíječka, sluchátka, USB kabel nebo napájecí kabel a folie k telefonu. Nyní k telefonu. Na přední straně nám dominuje pětipalcový HD displej. Pod ním se nacházejí 3 tlačítka pro zpět, nastavení a domů. V horní části telefonu se nám nachází webkamera, notifikační ledka, senzor přiblížení a světla. Na stranách telefonu se nachází tlačítko pro uzamčení, 3,5 mm jack, ovládání hlasitosti, mikrofon a USB port. Na zadní straně telefonu se nachází 13 megapixelový fotoaparát, LED dioda a reproduktor. Pod krytem se nachází 2 sloty na SIM kartu, na microSD, baterie, reproduktor. Po odemčení telefonu se nám zobrazí launcher, který připomíná TouchWiz. K dispozici máme 5 pracovních ploch. Vrhneme se na nastavení. Zvukové profily, například při dotyku, hlasitost, aplikace. Zde je vidět paměť RAM. Nyní mám volných 532, 539 MB volné ramky a 4032 MB využito. Tak. Označení modelu, verze Androidu 4.2.1, jazyky. Toť vše k nastavení. Telefon také můžeme používat na šířku. Jak vidíte, plynulost je opravdu superová, jak v menu. Dále. Horní lišta, plynulé, nastavení taky plynulé. Dále. Antutu benchmark. Dosáhl 12 750 bodů. Informace o telefonu. Systém info, tak. Jak vidíte, HD rozlišení, grafický chipset, vnitřní paměť, RAM, 12,6 megapixelů, kamera 49 megapixelů, Android 4.2.1, srovnání s ostatními telefony, co se týče notifikační ledky, připojím napájení. Si můžete všimnout, ledka svítí, nesvítí nějak výrazně, ale
vidět je, takže což stačí. Ukážeme si funkce fotoaparátu, no, jak fotí. Takže udělal jsem si ty nějaké fotky předem. Detaily, se můžete podívat, je to opravdu detailní, fotí to opravdu nádherně. Tady jsem fotil kytky, jak vidíte, fotky jsou opravdu excelentní. V nastavení, například u fotoaparátu si můžeme nastavit, kolik chceme maximálních záběrů na jedno stisknutí. Já mám nastaveno 99, což je maximální. Dále velikost fotografií od 1 megapixelu po 13 a velikost náhledu, buď to můžeme na celou obrazovku, nebo standardní 4:3. Dále u kamery zapnutý mikrofon nebo vypnutý, interval časozběru, kvalita videa, buď to nízká, střední, vysoká, jemná. Jemná je ve Full HD, vysoká je v HD. Dále, jakým chceme nahrávat formátu, buď to 3GP nebo MP4. Já nahrávám 3GP. Takže, co se týče her, telefon zvládá hry velice dobře, například Subway Surfers. Ukážeme si. Tak, dívejte se. Bez problémů. Bez lagů, bez všeho. Nádherně plynulý. Tak. Pro představu, jak je telefon velký, mám tu další 3 telefony. Na velikost telefonu jsem si zvykl velmi rychle. Přecházel jsem z Nokia 6300. Takže jestli se někdo obává té velikosti, tak se nemáte čeho bát. Zde je pro srovnání velikost. HTC Sensation má 4,3 palce. Feiting H9500 Plus má 5 palců. Ukážeme si ještě kvalitu reproduktorů. Toto je na maximum. Posunu. Toto je maximální hlasitost tohoto telefonu. Tak. Dále. Vlastní názor. Pozorovací úhle u tohoto telefonu jsou opravdu superové. Co se týče sekání, zatím jsem na nic zásadního nepřišel, systém je plynulý, bez nějakého menšího sekání. Pouze jen jednou při hraní Real Racing 3 se mi seknul a musel jsem mi dát baterku, což je jediné. Dále, co se mi nelíbí na tomto telefonu, pouze, že kryt je, si můžeme všimnout, tak je takový gumovější, což je jediná taková nevýhoda, bych řekl. Dále, že musíme vyndávat, když chceme vyndat paměťovou kartu, musíme vyndat i baterku, protože nejde vysunout.